Si Dmitry je zpátky. A ty mě znáš, když jednou něco řeknu, pevně si zatím potom stojím. Odpusť, sestřičko. Pleteš se do věcí, kterým nerozumíš. Aby si uvědomil, že ten spodek může být jako velmi zajímavý svými podněty, nápady, problémy, které člověk musí řešit, ano. A potom zase začne stoupat nahoru, tak vlastně je neuvěřitelně závislý. Nechci tě déle zdržovat. A tady právě přichází jedna obrovská svízel tady toho řemesla, a to je právě námezdnost. Musíš Fjodora teď přinutit, aby už jednou provždy přestal brát se za šujské. Kdybych jen mohla tomu uvěřit, že zájem země žádá jejich smrt, snad bych i našla sílu přehlušit tu bolest v srdci. Ale já nevěřím, můj bratře, nevěřím, že prospěje mé vlasti oběť krvavá. A nevěřím, že ty se nad silnějším se staneš, když pošpiníš své ruce krví nevinou. Chraň Bůh! Nechci ti pomáhat.